Rychlé cestování není dostupné. Stačí jenom utíct z combat array, že jo? Fast relief in game shopu. Ne. Žádný in game shop. Try hard, díky za 28 měsíců. Če, můžu dostat 28 účetů? Přesně 28. Ani o jednoho míň, ani o jednoho víc. Chat spam, try hard. Never stop, never donated, sousedová Wi-Fi, ukradený laptop. Jaký máš názor na voice acting FAC Mirage? Nepřijde mi, že by jako nějak vystupoval z toho a definitivně už droplo v AAA hře. AAA biznisu už droplo mnohem kvalitnějších dubbingů jako to o dost na jinačí úrovni. Jak máš jízdní zvíře? Já ho schválně neukazuju, protože já jsem si ve skutečnosti koupil ten package, kde máte toho ohnivýho koně. A nechci, abyste mě soudili live, tím, že se na mě díváte tím sasemoutem. Musím doma je dát ty plakáty. Jsem nějak moc slavnej tady. The officers club. Now to find a way inside. Nebude se nic kupovat v in-game storeu. Už jsem tam byl, ty věci nevypadají dobře. Vůbec mě nelajkají ty meče, který doslova dělají ohnivý bouře. Konečně. Jaj! Nejlepší byl ten duhový jednorožec v Odyssey. Ty pičo. Nemůže si ty věci načítovat, proč bych čítoval v Ubisoft videohře, chat? Če? Proč bych čítoval v jakýkoliv videohře, chci říct? Ha, to bylo úplně nejhorší parry ever, a i tak vyšlo. OK, jdeme radši najít místo, kde budu moc penetrovat tuto pevnost. Čem si myslíš, že mě tady najdou? You are with me. Right here for you. Search everywhere. On it. Cítí tvou prdel? Naopak, já jsem super čistotný. Jsem opak Jakea Gyllenhaala v tomhle ohledu. Pelkin Solník za 21 měsíců, jak to jde? Ten nejlepší Assassin byl Brotherhood. No nejlepší Assassin byl Brotherhood z toho důvodu, že za prvý to byl nejlepší Assassin a za druhý. V době, kdy vyšel Brotherhood, kámo, byly hry lepší, pivo chutnalo líp, fotbal byl každý den, holky byly hezčí. Jako vole, am I right, ne? Boys, mám pravdu nebo mám pravdu? Holky měly dokonce 3 kozy tehdy, nevím co jich dělal se 3 kozama. Mám jenom 2 ruce. Ledaže by ta třetí šla do pusy, tak to má také tak je to zamýšlený. Aha, chat, tak to mě nenapadlo. Dávě si to, co se dvěma, akorát jeden a půlkrát tolik. Sračka. Easy. Čet, jak dobrý jsem asasin v téhle stíře? Jakoby, na kolik procent hodnotíte můj styl? Mají dvojnásobek vína. Oni zdablovali svůj příděl vína, ty další žoldáci. No tak to by bylo taky nasranej. 6 litrů vína za 3 služby. Jsem self-made žoldák, man. Datle krev a poty, šoky. Be the four fucking man.
Lepší stealth měl i Novby, potom se posrál. Chat. OK, to chat, proč ty vole, proč? Proč kurva jste to museli zmiňovat, když teď, vyloženě, já jsem, že, no já jsem třeba posledního půl roku žil relativně klidný život a teď, když to řekl, tak se mi v hlavě jedna ku jedný ve 4K znova přehrál ten klip, jak jde s tou úplně zesranou prdelí prostě k té posteli. OK, chat, proč prostě, proč já klikám na ty linky do píči, proč to dělám? Proč vždycky klikám na ty věci, ty vole, na Twitteru? Prvního čtvrtý 2023 incident, to bylo prvního čtvrtý, tak to už je skoro antické, ne? Kdyby si nebyl úchyl, tak si to nepamatuje. Chat chce mi říct, že když vidíte něco super nechutného nebo traumatizujícího, tak si to pamatujete jenom, když jste magoři. Jste za idiotskou... Bylo to 11. září pro prdele. Tak teď už, teď už reálně si vymýšlíte. Ty už vymýšlíte píčoviny akorát. To mě zajímalo, jak se jako portne. Bylo to 11. září pro body painting kategorii. Two Girls One Cup taky nejde zapomenout. No tak ještě ty vole, abych ho zapomněl, když se na něj dívám tak jednou měsíčně. Teda, počkej moment, jakáže byla otázka? Cože byla otázka? Jakože to pouštím kamarádům, že vždycky jakoby je někdo, kdo to nezná, tak mu to pustím, tak jsem to myslel, chat, jako pro prdel, jako pro prdel, jako joke, taky to klasický, haha, hele, znám skvělý video, to si musíš pustit, ty vole. A tady je někdo kokot. To bych věřil, ty nemáš kamarády, mám kamarády, chat. Budeš někdy Golden Trio, ptal jsem se Melichara, odpověď byla, že ty jsi kápo. No jasně, že jo. To jako v tom smyslu, že já to musím jako skolnout, já to musím kolnout. Hele, jako nikdy neříkej nikdy. Já neříkám, že se mi do toho teďko úplně chce, ale nikdy nevím, kdy budu mít náladu prostě se jako ožrát. A že bychom prostě mohli udělat stream, kde nebou žádný pravidla, kromě toho, že nesmím dostat ban. Takovou náladu máš každý den, no já právě nemám náladu vůbec jako pít alkohol, nebo respektive se ožírat. Alkohol je v pohodě, ale ožírat se. Tehdy to dopadlo tak, že tolik hnědý nepoužil ani Michelangelo na Adamovi vlasy. Klasický labuťák Joe. Čau, jak se dneska máš? Probudil jsem se a byl jsem nasranej. Pak se mi zlepšila nálada, pak se mi zhoršila, pak se mi zlepšila, když jsem dal workout, pak byla dobrá, pak jsem šel na stream, pak jsem se nasral, pak se mi zhoršila, teďko je dobrá. Jsem bipolární. Klíč najdeš na východní terase. Píči, kde je východní terasa? Aha. Chceš teďka nějakou knížku? Jo. Čtu. Ale neřeknu jakou, aby mě ji někdo nevyspoileroval. Mkali, dík za 32, maniáku, dík za 10. Máš dost žetonů? Na volt mám. Tady je! Mine now! Čteš, jak zabít ptáčka jenom kvůli tomu, že je tam N-bomba? Ne?
Ne? Kamen Studio se dá spoilerovat, tam se dá vyspoilerovat jenom to, že zjistíš, že 90% pozic, jsi už na něj moc starý a neohebnej kkt. A vlastně si, takhle. Já si v Kamasutře si u půlce poloh říkám, ty vole, tak tohle nedám, vole. A u druhé půlce si říkám, ty vole, tak tohle bych dal, ale není kurva šance, že by to topnulo starého dobrýho misíka. Co to je za ten nový Dice of Crate? Oh, Allah has favored us, Jasur. Or should only the mighty Al-Mardikhwar enjoy such blessings? Do not speak his name, not even here. Of all of us, he scares me the most. You know what he's like. 100% jak hovnu, protože nemám s kým. Chad, okej, dobré, jo, chápu, to jste single. A co jako? I do not have the luxury of your ships, Nadir. You may have taken víte, kolik lidí je single? Když nad tím budete furt fňukat, jak malý děvky, tak taky zůstanete. Tak. That was a task more cold-blooded than his ordering of it. Perhaps he should fear you. It is your voice I hear, but the words are those of the Shaitan himself. Satan? Do not jest. I want no trouble when he returns. Ty vole, neřekneš, nedělej si prdě, řekneš do not jest. That is high praise coming from you. It is as I told you. We are favored. I need not fear anything. Where is Duong? He is late. As always, my friend, you worry too much. Which is why you are merely Al-Rukh, and I am Ayashmeh. My apologies, generals. Doan bin Arslan has been murdered, and we fear there is an intruder. We must get you to safety. I knew something was wrong. Duong is never late. Teď ho musíme zabít. A udělat to hezky. Stealth style, baby. Those two are with the order. And they serve a third they call Al-Mardikhwar. 80% lidí, co sleduje tenhle stream, je single. Dobré chat, ale to je jenom kvůli tomu, že já kurvím svoji vlastní statistiku. Oh! Jsem safe, easy. Případ uzavřen. Vracíme se. Chat, reálně by tady v chatu bylo víc zadaných, ale ten průser je u mých jako mužských diváků, že frajerky se odmítají dívat na můj stream s nima. Protože vždycky, ty vole, začnou předehru, zatímco já furt ještě mluvím a jsem na obrazovce. Če nikdy nemějte sex, zatímco je streamer na obrazovce nebo na pozadí. Nejhorší chyba mýho života. Ledaže by samozřejmě ona tady měla taky sabíčka, že jo? Tak jako v tu chvíli, ty vole, to je něco úplně jinýho. Počkej, tohle tu věž jsem už udělal. Ne, neudělal. Moje kámoška tě absolutně miluje, ale dává mi friendzone. Sorry, jsem si tě nechtěl vysmát. Já se vždycky jenom zasměju při tom termínu friendzone. Co tady dělá to dítě, ty vole? Udělej backflip. My name is Basim. And I climbed up here without thinking it through. Do you think you could help me? Moje mladá tě poslouchá z druhé místnosti a už měsíc na vše odpovídá true. Podle mě by si chlapi měli pořádně holit koule, pokud to vyžadujou i od ženy. Aby si holila vagínu, ne koule. Podle mě by neměli chodit chlastat sami do hospody a místo toho se radši dívat na deníky Bridget Jonesový nebo Too Hot to Handle. Get down. Čau Vojtas, rozešel jsem se s mladou týden po tvým rozchodu, nechci nic naznačovat, ale jsi influencer, vypadá to, že fakt máš influence. No a hraješ s ní teďko lolko, nebo? They're the true protectors of the people.
They were the ones who avenged my mother. Not the Khalifa or his men. The Hidden Ones did that. I see. And you thought this would get their attention, climbing up here. Ty vole. I heard they can die from great heights and not get hurt. But I cannot do something unless I see someone else do it first. Do you think you could do it if I showed you? Já reálně právě učím dítě, jak dělat skok, který zabije i dospělýho. To je tak kurevsky nezodpovědný. Dělej! I am unharmed. Now you go. Teď dělej, dělej. Yes you can. Do not overthink it. You simply need to have faith. Ty píčo, on chcípne. Tu prdele, taková rána. Malý Orle, je ti něco? Proč je krev pod tím vozejkem? Are you hurt? Není mu nic, vole. Nothing broken. You are a fast learner. Vyloženě, akorát skočil a trefil místo. Only someone shows me first. That is a valuable talent. Be sure to have a good teacher next time you try something risky like that. You could teach me. I am no teacher. I still have much to learn. No, you are a good teacher. Podle mě má vnitřní krvácení. Are you? Seek me out when your voice begins to break. Then we will talk. Vyhledej mě, až začneš mutovat. To mi jednou řekla taková divná 40letá ženská a nechápu do dneska proč. On Haytham, before the Muezzin catches us. I am coming. Humry si modík za 2 měsíce, čus, ne? Furt lepší než frajeři, co skákali s Altairem, jeden si zlomil nohu. No jo, no, jemu nedošlo, že hraje Assassin's Creed 1, kde ještě je ten stealth, teda kde ten parkour byl kurevsky pomalej. Nejlepší díl Assassin's Creed je jednička, protože Altaira dabuje Dr. House. Almualime! Udělal jsem tak silnej leap of faith, že jsem si asi zlomil nohu. Kde je moje? Almualime? Kde je moje berle? Potřebuji nějaký výkony. Tak, zpět do Fulahu. Fulahu, full Alahu. Pane Bredcově, dogi za 11, děkuju. Děkuju za vaše rýsabe chat. Prime je stále za 79, teďko je tam i Ghostwire Tokyo zdarma, takže máte hru, saba tady i seriály za jednotnou cenu, což je banger. A dneska pro všechny homies, který podporují stream, tady mám 20 volt kódu na večeři gratis a 3x Elden Ring Award Winning Souls hru, která příští rok už určitě dostane DLC. Tak se modlím. To byl dobrý bait, to nebyl bait, to bylo informační okénko. Bait by bylo, kdybych řekl... No já to vlastně radši nechci říkat. DLC a dohraješ ho? Čaj, neptej se mě furt do prdele, jestli něco dohraju nebo ne. Dřív vyjde Fuka v Tokiu než Elden Ring DLC. No to snad ne. Altaira nedabuje Dr. House. Já jsem se taky říkal, že podle mě to není ten hlas, ale jsem to kurva dlouho nehrál. Like angry ants. Jsem ten dubbing jenom viděl, to hrál ještě v originále. He's avoiding the mercenaries. I hope the trouble was all worth it. I have discovered two of the officers are working with the Order. And there is another. Their leader. Three? That would explain the Order's reach in Sharqiyah. The first two go by the names Al-Rukh and Al-Aishma. The third, they call Al-Mardikhwar. They hide behind pompous names like prideful children. Teď jsem to kontroloval a Hugh Laurie ho nedabuje. Okay, childishness. They are the real power behind the Abbasids. Did you discover anything that would identify them? Till Rammstein prej spadl z pódia na koncertu. Víte, co je nejhorší? Já jsem úplně v pohodě přečetl to Till Rammstein a už mi to ani nepřijde divný.
Mě už reálně mám takový divný pocit, že to je jeho reálný jméno. The one named Al-Rukh was called Jasur by his companion. Já to ochladím. He is hiding from his past and lives in fear because of it. Jasur. Till Rammstein prostě. That must be the Arab general Jasur ibn Basil. I know of him. A coward who stole credit for victories on the battlefield, won by others. A past he has gone to great efforts to hide. Jasur has a villa at Qasr Saleh to the west. You could look for him there. The one called Al-Aishma. His real name is Nadir. He has command of ships and is not timid like his companion. Arrogant, in fact. Nadir. That must be Admiral Nadir ibn Hafid. A boastful fool, concerned more with his ships than his own men. Ah, yes, the Admiral. Boastful, perhaps, but brilliant. He has created several new warships for the Khalifa. The Order's reach has grown if they have recruited Nader. You should look for him at the lower harbor to the north. As for their leader, Al-Mardikhwar, I learned only that he is away from Sharqiyya and expected to return soon. This one I do not know. It is the first time I have heard the name. If he is their leader, he ordered the death of my men. He's the one you must find. Yes, and for other reasons besides. Our best hope of finding him is through the first two. Find this Al-Mardikhwar, Basim. As we agreed, najdi Al-Mardikhwara. I am grateful for your help. Chvilka, co ti udělá dobře. No, víkendovka, no. With thanks. Ve skutečnosti to jsou antidepresiva. Če, antidepresiva jsem nikdy neměl. Mám nějaký stigma vůči ním. And unmask their leader. They will be wary now. Protected within their strongholds. You may have to lure them out. Tread carefully, Basim. These are dangerous men. So am I. So am I, ty pičo. Tady někdo psal něco o migréně, tak jsi to vsugeroval. Če, to, že vyloženě vám někdo řekne, že má nějakou kondici, neznamená, jestli jí dokážete vsugerovat takhle. Tohle není ta epizoda Doktora House, kde letějí v letadle a jeden frajer má vyrážku a najednou začne blít celý letadlo, protože jak mají paniku ve vzduchu, tak si to všichni vsugerujou a to tělo začne produkovat vyrážky a blití. To by implikovalo, že když tady v chatu bude jeden vtipný člověk, tak automaticky bude vtipný celý chat, protože vy všichni se začnete opičit. Což se nikdy neděje. Co kdyby si sugeroval si vtipnej? HA! Řekl jsem to dřív, tadyhle ten take, než ty. Já jenom vidím trailer, kde je Ryan Gosling a doslova se jim stanu. Čo je podle mě kecáte? Podle mě jste furt loseri. To je v tom filmu Hadi v letadle. Čet, jste idioti. Zavraždí generála Jasoura. Jasoura. Nebo DJ Shoura. Jak se to čte? Jakoby, rozumíš mi? Těch možností je tady víc? Očelem je film Hadi v letadle. No, o krizi na Rhode Islandu. Krizový přistání, něco jako ten a přistání na řece Hudson. ...180 metrů, zavraždí tady. Já a nula, bez lidí, kteří mi darovali Sava, bys nebyl nic. Frajer prostě, Vojtas. Vojtas, jakoby já nechci nic říkat, vole, jo. Ale kdybych já tady nebyl, aby mi někdo dal Saba, tak si právě přišel o kilo měsíčně, kreténe. A nejhorší je, že má pravdu a já to nesmím přiznat, čet. Já v rámci toho, abych si zachoval svůj alfa, ty vole, postoj a humor a tohle. Já nesmím přiznat, že každý jeden člověk, který tady poslal Dono a Sap, reálně může za to, že já prostě žiju takhle kvalitní konzumerský život. A opravdu by mě mohl zrujnovat kdykoliv.
Hlavně nesmím říct, že kdybych ty vole přestal streamovat, tak skončím pod mostem, protože nemám žádný úspory. A ještě k tomu, aby to nestačilo. Tak nemám absolutně žádnou praxi ani vzdělání na to, abych dělal cokoliv jinačího. Protože teď jsem viděl se sám sebe. Co se mnou jednou bude? A výhoda je, že moje 90letá babička už se neptá, jak se jednou budu živit, nebo co jednou budu dělat za pár let. A už se na to ptá místo toho mýho bratra. Protože u mě už viděla Forbes magazín. Tak jsem jí to vysvětlil. Chceš volit Péra, snad zvládneš, ne? To musíš to zkombinovat, musíš volit Péra, ale fanouškům. Takový to jako Gene Simmons, že už prostě ví, hele, ty vole, Kiss už prostě tak 25 let nevydali dobrou desku, ale furt je hromada troubů, co zaplatějí obrovský prachy za to, že se mnou potkají, nebo si koupějí nějaký moje desky a já jim je podepíšu a udělám, takhle na ně vypláznu ten dlouhý jazyk a něco takovýho. Vlastně Tool dělají to, teda... Dobrý joke, až na to, že Kiss nikdy nevydali dobrou desku. The whole area is on high alert. I am expected. Dobré, Chad, ale jakoby dělá hudební vtipy bez toho, aby tady byl Ardis, nepřijde vám to trošku sobecký. Macho, díky za 3 roky, děkuju. Reno, díky za 80 korun. Vítej v dnešním slosování. Chad, já vlastně jako, já si připadám, že dělám charitu tím způsobem, že po každém takovýmhle streamu já vím, že druhý den jsem nakrmil 20 lidí skrze ty voltkody. Že právě teď, dneska, mělo 20 lidí oběd nebo večeři díky mně. To je super, ne? Hele, funguje na něj ta řetězovka. Cloud by to rozdal jenom mezi zaměstnance. Ano, jo. Překvápku, generále. Já budu se potvrdit ten kill, že jo. Alnard de Huar had questions about our friend's past. Smart. He was ordered to a meeting at the Great Garrison. Já se tak připadám, když píšu XD na tvoje vtipy. Počkej, ale já jsem nikdy nevěděl, že by si psal XD. Nepřijde ti to trošku sás? Tak, ten je mrtvej, teď toho druhýho. Proskoumej přístav, hledej informace o admirálovi Nadirovi. Nadmirál Nadir! Ty vole, já jsem 3 roky zpátky byl možná tak admirál nadměrný, chápete, če? Jsi doslova jak Ježíš Kristus, co nakrmil zástupy lidí ze 2 ryb a 1 čbánu vína. To je píčus, ty vole. Ten MF prostě je tesář. Umí proměnit ty vole vodu ve víno a přijde s 1 čbánem a 2 rybama. Se nedivím, ty vole, že jí dáš prokouknout, ty vole, tady lestu jeho populistickou hru a prostě ho zaříznul, píčuse. Máš ptáky k dispozici. Bombastický, to vím. Je ale místo, kde ho můžu uplatnit. Čer, kdo z vás má tady jsem stream na druhém monitoru a vyloženě teďko musí altavnout jenom proto, aby napsal já do chatu. Podle mě tady teď jste a serete mě jenom tadyhle s tím. Actually, seš na třetím. Mně se strašně líbilo, že kapela Health, co dělají s Perturbatorem a měli třeba Songs 9 Inch Nails a podobně, tak vydali, nebo takhle, oni teď v prosinci vydají nový album a to album má na jejich stránkách popisek, tohle bude naše nejtvrdší album zatím. Bude to Downward Spiral pro generaci lidí, kteří mají aspoň 2 monitory a deficit vitamínu D. Znovu poslal Jaroslavovi a on mi píše, ty vole, nikdy v životě jsem nebyl tak přesně popsaný.
Vodil spravit si holým koule, na to toho si mě motivoval, takže nestíhám odpovídat. Bacha, vole, s tou žiletkou! Zase jako, hele, ty chceš udělat frajerce radost, že budeš mít hladký koule, ale jestli se pořežeš, tak bude muset dělat ty vole Megan Fox z Jennifer's Body, kde je upírka, chápeš? Klíč v truhle, obchodní. Děkuji frajerce, já to dělám pro svého kamaráda. Jo, píče, už je to zase tenhle koko. Mám tě na televizi a odepisuju přes mobil. Tyhle tenhle MF si prostě zapne mobil. Aby odepisoval, když sleduje na televizi, to je bowler. Miluju ho. Kurvo! Tenhle sráč je vždycky jak rychlej. Všechno blokuje. Zablokuj tohle, debile. On se umí ještě healovat! A ta flaška mu zůstala ve vzduchu. Jseš píči, man. Jsem ti perfektní blok, tak říkají. Umři. Ty vůbec neumíš blokovat? Jasně, že umím, ale tenhle frajer je rychlej, plus ale ta hra je pomalá. Špatně se to registruje. Někdo zde umřel v kleci. A note directing all shipments to a location just south, along the river Tijla. Jak ulovit démona? Co? Hřebčojík z 80. Připínám dvě obrazovky na jednom monitoru. OK, já ti refundnu tohle dono a kup si další monitor. Co je natočen? Ty vole, mám tak strašně jemný bradavky teď. To ani nejde slovy popsat, to prostě si musíte sáhnout. Velká posádka. Zasekávání jako je na piču a to dělá ta dýka času, premodil zpomalí a pak dáváš tento pery, no. No snad už tetyho jsem v Liberci, a co jako? Je to je až tady, za močálama. V bažině pode mnou. To nejde ani slovy popsa, musí si sáhnout, to říkal Harvey Weinstein, každý, že něco potkal. Ty vole, pozor, už je u Weinsteina, za chvíli plynule přejde na Courtney Love. Kolik tomu zatím dávám z 10? Tak 6. Sam, dík za roční čus a děkuju za tvůj resup. Courtney Love to byla ta Nirvánova žena. Kurt Nirvana a Courtney Love. Courtney Hole. To byl skvělý duo, no. Co tady má za bárku ten MF? Je to podobný jako AC Origins, nemyslíš? Jenom kvůli tomu, že tady jsou černoši, ty rasisto. Jo. On prostě napíše jo! Já mu vyloženě přímo řeknu, kámo, seš rasista, a on mi normálně ani nezaváhal. Ne. Ne. A Weinstein byl prasete bez debat, ale zajímavý, kolik hereček si po 30 letech vzpomněl, že jim sáh na švába.
No ono jich bylo několik, jako třeba zrovna i ta Courtney Love, přesto jaká je píča, který jako varovali a neměli se k němu už během těch let, jenže hádej co, žádná z nich pak nedostala hlavní roli v tom Hollywoodu a prostě reálně byli třeba 10 let mimo tu hru. To je prostě tak skurveně na píču situace v tom, že ty víš, že je tady něco v hajzlu a ty víš, že dřív nebo později to praskne. Ale teď momentálně bez toho člověka ty prakticky nemůžeš jako prorazit, jo. Takže jako ty vole, co teď, vole, uděláš to jakože dobře, budu držet dubu, nevidím, neslyším, vole, udělám si tohle to svoje, dostaneš se na ten vrchol a pak třeba ho sejmeš si jako s většíma dosáma, s větší relevancí, nebo jako co. Nebo budeš opravdu jako extrémně, vole, zásadovej a prostě to odmítneš už jenom v principu a obětuješ jako to, možný vždycky kariéru tohle. Ty vole, nevím. Najdi způsob, jak vyláká admirála. Já jsem asi vylákal, protože jsem šel do celého kempu. Jaký kombo dostal. Chat, já mám docela chuť. Mě by fakt zajímalo, jestli jsou dobrý ty meče, co dávají ty tu elektřinu. To proč to prostě random jumpnul dolů ten debil, když do něj ani nesekám? To jsou kokoti. Zcela jestli jsou skvělý, měl bys to zkusit. Chat, vole, mě jenom bejtíte. Fallen. Já hořím! Umři, tlustej sráči. Teď ukážu výbušnou metodu, přátelé. Sledujte a učte se. Tak se to hraje. Bagdad gameplay. Holy shit. Edibles, díky za 11, děkuju ti. Sambi, díky za roční, děkuju. To je fat shaming. Já nám nic proti tlustým lidem. Já jsem naopak rád, že existují, aspoň mi snědějí to jídlo, na který já bych měl jinak mančíst a nesplnil bych svoje kalorie denní. Pojďte si, že je tam ohnivý meč, co dělá tornáda, tak je to Yasuovo kvéčko. Jděte do píči už s tím loukem, čet. Nesnáším tu hru. Slovy Herdina, do prdele s lolkem. Do prdele s lolkem. Bad guy. Mám prodloužený ten chrupík. Najdi způsob, jak vylákat admirála. OK, jak bysme ho mohli vylákat? Kde je ten Sas Meksasovič? Chat. Je důležité, aby jsme to udělali opravdu stealth-like. Taky o tím si koupíš jednorožce. Bruh. Oh no, já jsem dojebal stealth. Ne! Zabij toho, co zvoní, ne? Aspoň ukážu, že už umím ten kombat perfektně, chat. On zapaluje i ty svoje, ale
Kopni ho. Zlom mu nohu. Tactical roll. Heal. Oheň. Ultra Perry. Já jsem dal kvěčko. Ok, dobrý. To vymlátím už, ne? Nejsem sráč. Ale tak ho zabij! Mi dá ránu během prostě dokončovací animace. Hele, tolik jsem jich ale nikdy nezabil do tenhle gameplay, ne? Když jsi měl ten Storm Edge, tak už je vybleskuješ. No to rozhodně, protože on má vyloženě bonusy, když je jich víc okolo vás, tak dává blesky všem, že? Kolem mě jsem je už všechny zabil, chat. Ve skutečnosti by ho kolektivně rozsekali. Ve skutečnosti bych nebyl asasin, ale bych v Bagdádu. Ty vole, tenhle teď jde s otazníkem nad hlavou k místu, kde je 20 mrtvých kolegů a on. Jak můžeš během souboje ještě čím mě do chatu? Jsem tak dobrý. Multitaskuju. Jako bylo by jednodušší samozřejmě, kdybych jako jenom poslouchal vaše donaty a na ně odpovídal, nemusel do toho chatu koukat, ale samozřejmě vás tady nechci jakoby, nechci vás tady okrádat o těžce vydřený šekely, když doslova za 14 dní dropuje Bráškovice 2-0. Dívej se do chatu, Medge, když si stánete kaloty klidně. Tak to udělá ten frajer, co mě to čtení četu na hlas. Ty píčo, no. To je slušný recept na migrénku. Jak si dal čtení četu na hlas u Forsena. Celý prodej bude pro suby only. Předprodej bude pro skrze maily. A tam se půjde to, tam to půjde získat na to přístup na stránce, kterou teďko ještě to, ještě na ní makáme. Ale tady se jako nedá proniknout dovnitř. Mi přijde celkem sas. Někdo zabarikádovaný dveře odevřít, takže je odpálíš. Hail to the king, baby. 18 se ověřuje u... Do píči se ověřuje! 18 se ověřuje u dopravce. Jak to je dle české legislativy. Přes maily a potvrdit to mám faxem. Potvrdit to klidně svým čurákem. Do prdele! Co to je za hru, kurva? Podle mě je to jesisinský miráž. Podle mě ty jsi nerdí. Na Slovensku je jaký proces Bráškovice? Úplně stejný. Rozkazy prototypu se nikdo nesmí přiblížit. Ale teď vyběhnu a zabiju ho. Ještě rychlejš, než mě zmerčí. Měláš se hraje líp na PC nebo kontroler? A to na PC je to v pohodě, hlavně na míření s těma kudlama a podobně. To je vždycky jako pro mě. Zapal prototyp lodi, abys vylákal admirála. TF. Když si ji objednám a pak mi nedá kury, pro mě bylo 18, tak tě vytrolím. Nevytrolíš, protože všechny platby jsou předem a nejsou refundable v případě, že ti není 18, protože jsi lhal na dotazníku a při zaškrtnutí na Real Geeku. Takže jediný, koho potrolíš, seš ty a tvoje úspory nebo rodičovská kreditka. Plus nám ještě zůstane Bráškovice na skladě, kterou pak můžu někomu dát.
Wow. Tak tady jako je možnost se docela zabít. Mají rádi nerdíci misíka, okeče. Prostě pošli dolů tátu. Jak řešíte prodej na prodej Bráškovice, ne co týče 18 plus na Slovensku, ale s tím, že tam mají furt směný obchod. Proč ti svítí meč? Protože pohlcuje duše svých nepřátel a má v sobě pisky času. O kurva, už to hoří. Je tu admirál? Let us get a wider view. Ah! Run. Joe, díky za 9, jak to jde. Cinnamon, díky za 28. Woo! Poslední játce, co jsem hrál, byla nudná Valhalla, má smysl tohle kupovat. Jako připomíná to dost tu Valhalu v mnoha ohledech, hlavně v tom kombatu. Stealth je lepší, není to tak super mega dlouhý. Drž hubu už, kurva. Hotovo! A ten volt code furt řešíme to, aby to resetovali. Je to intenzivní komunikace, ale mám pocit, že prostě komunikace tyjo tam nefunguje úplně tak, jak bych si to představoval. Tyhle, nenechal jsem tam nějaký důležitý item, že ne? Bežra NHL 24. Jsem si celkem jistý, že ne? Už mám questy, jak ulovit démona, ten quest nějak nepokračuje. Aha. A letter from Almar de Khwar about missing shipments belonging to the Turkic mercenaries. The admiral was stealing. That is two down. I should return to Fulav. Dobrý. Dva dovednostní body. For me. Víš o tom, co se děje teď v příběhu? Vím, zabijím lidi. Inženýr. Hezký. Tak dám si lepší označování nepřátel. U ptáka. Odhalí i trasy nepřátel. Můžete, jo, tady to je zaměření. Je to na Ubisoft Plus? Jo. Posílení zraku. To jsou taky píčoviny ty upgradey do prdele. Oni jich tady dali málo a ještě k tomu většina z nich stojí za hovno. Čer, opravdu mě potrolili reálně. Opravdu ty vole mě vytrolili. Ty nejlepší skilly jsou tyž ve storu. Ne. Ale jsou tam sekačky, co dělají ohňový nálety nebo elektrický. Wait, Ali. Let us hear from Basim first. Were you successful in your tasks? General Jasur and Admiral Nadir are dead. Did you find anything to identify Almar de Khwar? Not exactly. General Jasur was commanded to meet Almar de Khwar at the Great Garrison. It seems his past finally caught up with him. Admiral Nadir was questioned about missing supply shipments meant for the Turkic military. Almar de Khwar was not happy. So, Almar de Khwar is at the vlastně Great vypadá Garrison jak Jake overseeing supplies of the Turkic mercenaries. To nezjistíme, dokud ho neočucháme. There is only one officer of sufficient rank who fits. Warlord. Hra mohla být skvělá, kdyby ji nedělal Ubisoft. Čete, jako kdybyste řekli, tenhle stream by mohl být super, kdybych tady nebyl já. There are few others who could have taken Beshi. Beshi has been taken? He never came back.
Wasif just returned from an excursion for the Khalifa, and is at the garrison. If he has Beshi, that is where he will be. Then that is where I am going. Wasif controls half of Baghdad. If we challenge him and fail, dobrý večer, pane. Právě jsme se vrátili ze hry 222. Bylo to perfektní. Moc děkujeme za doporučení. Dvojtečka uzavírací závorka. Dávko, díky za Kilebr. Jsem rád, že jste si užili divadlo. Moje holka by byla dobrá, kdyby nedělal někdo jiný. He must not escape, and it must look like Ali did it. The safety of Alamut depends on it. It will be done. Děkuju, drobek za 46 měsíců. Dávko, dík za Kilebr. Promluv si s Alim. Ali! Čau, zná někdo kód k tomu kazmovýho trezoru, potřebuji $1,000,000. Kdo kurva nepotřebuje $1,000,000? Ty? OK, če, dobré, velice funny. Doupě šelmy. Kurva, bych si možná měl z nějaký HPčka. Ali, are you ready? And who are you to tell me what I can and cannot do? There is more at stake here than your pride, Wasif. We walk a narrow path. Enough! Take care what you say when we next meet, Governor. I will not suffer such insult twice. That's Wasif and Baghdad's governor, Muhammad ibn Abdullah ibn Tahir. To není reálný jméno ani ne. The warlord did not like it. The governor of Baghdad has no authority over the warlord. Unless, could he also be with the order? Muhammad? I don't believe it. He is not just governor, he is a poet and a scholar. The man has spirit. I hope to make him an ally. Well, I hope you are right. Wasif is enough to deal with. I just have to find a way inside the garrison. One of the stewards inside is loyal to me. You will find him near the cookhouse. When he sees the red sash, he will help you. Do kuchyně, ha? What will you do? Uvidíme, co Ahmed vaří. I will find Beshi and then three other rebels being held in the prison. Wasif, I leave to you. Mega velká asasinace, part 4, chat. Warlord, you cloak yourself in the Khalifa's colors so you can kidnap and kill at will. You are a plague upon the land. Its soil is red with the blood of those you have butchered, all because they sought their freedom, or because you feared they would. You think yourself untouchable, surrounded by your soldiers. But we will storm the garrison, free Beshi, and see your reign of terror end. Zavraždí Al-Marker gar-gar-gar-gar-gar-dan-da-da. Chat, za jak dlouho to udělám? Sásky? Those walls do not look climbable. Jasně, jsou climbable, však tady staví něco. Bacha, ne? Those walls do not look climbable. I will have to find another way in. Zítra, 3 streamy. Vůbec netušíte, boys. Vůbec se streamu určitě. Podle mě potřebujeme udělat explozivní entrance. Do prdele, ono se nám fakt nedá blíst.
Oh no! Ono to vypadá, že tu vylezeš, ale nevylezeš. Wow, tak to je pěkně na píču, bratře. This could be a way inside. Haha! Jsem vevnitř. Třeba myslíš, že mě někdo viděl? Podle mě tady bude teďko ve stealthu. There is a steward here loyal to Ali. He will be somewhere near the cookhouse. Jeden ze sluhů je Ali mu věrný. Slyšel jsem, že se MLG memes vrací. No, to je kvůli Modern Warfare 3 se vracej. Podle mě to je ale jenom marketingový trik. To jak tam sedí. Ahojda! Kurva, našel mě, je dobrý. Proč vzal ten kámen a háže po mně něco? Reálně, opravdu kámen, bratře, jo. Blade Runner 2049 od Denis Villeneuve vyšel 6 let zpátky dnes. Ty píčo, jo, no. Si pamatuju, jak jsme na tom byli v IMAXu s Václavem. Ty píčo, to byl snímek. To jako... To byl šílený zážitek v IMAXu. To je ten kukář? To píče! Byl jsem tehdy v úplně prázdným kině, no jistě. Jmenuj kámo, jmenuj prostě dvě více ikonický, jmenuj víc ikonický duo než kurevský dobrý film a prázdný český kino. It's a classic. Something's happening down there that isn't. What? There you are. Nová hra, prázdný stream, šachmat. No to vůbec ne. Naopak, musí říct nová hra a absolutní nezájem českýho Twitche. A to je něco jinýho, vole, to je to, to je... Teď ultimátně zjistíš, že to ve skutečnosti už platí na úplně všechno. Kdy budou drops, teď doslova jsou, každý stream zval, ale ty vole, no, dobrý přeřek. Každý stream z Miráž. Reálně tady na ní není nikdo, kdo by teďko jako už těžil, kromě teda Sibiřana, i to drama, takže opravdu jako jenom opravdu reakční je akorát ten Heizet, jinak jsou všichni v gameplay nebo pokec kategorii. Dobře, ještě možná Fety, když to jako zapne, výjimečně. Takže ultimátně jsme všichni na stejné vlně. You are Ali's man? I saw your... I can get... Tell... All right. I will walk in the open to avoid suspicion. Follow me at a distance and stay in cover. Peachy. Try to stay in the shadows. Jdu na to. A já už jsem jich pár zabil, takže by ta cesta by měla být relativně klidná, bratře. Díky Harry za 59, dropku jík za 46. Jak to jde, brosky, jak to jde? Já vím, že mám dost ty vole surovin na to, abych si vylepšil nástroj do píči, musí mi to ta hra furt připomínat. Hope they fix the wall soon. You and me both. My patrols will be shorter for one thing. Jak potřeboval nějaký jazycí kudly. Working on your patrols. Do the full round all the way to the construction. If I catch any of you shortcutting, you lose a week's pay and be in latrine duty for a month. Close one. Everything seems quite enough, my friend. I'm not your friend. Be about your business. Be quick.
Včera já nevím, co je bolestivě, co je jakoby reálně bolestivější. Stav český Twitch scény nebo váš humor. Ty si musíš vybrat tu odměnu, pak jinak se ti nenačítá. No ta další no. This is the barracks. Wasif's room is probably further inside. Možná obojí. Jak fungují dárky za dono? Žádný dárky nejsou. Hey you, stop. Wait just a... Hey, damn you! I'll call for help! Uff, hoši ty vole, ale to je ale slušnej cringe. Já jsem reálně zklamaný, jsme se fakt jako za těch 8 let vůbec neposunuli, ty vole. Ty vole, já nevím, no. Já si myslím, že jako ty vole ten problém té platformy je, že už nemá co nabíjet mladý generaci, ale ten průser je, že ty vole i ta mladá generace pravděpodobně už to prostě přijde a absolutně nevtipný. Kdo ví? Napište mi někdo do visku plus, co psali. Kamo, ten stream je píči. Ten stream je tak píči. Já musím založit nějakou značku pitný vody v plechovce nebo něco do prdele. Dámo Spiral neměl být instruction manuál, přesně tak. Čas založit alt, ty pičo, no, to je řešení. Hey, what's going on? Get the feeling we are needed. Who is there across us anyway? You're breathing. Wait, stop! I'll silence you! No! Ty vole, kde je ten sluha do prdele? Měl si zepsat paměti, to by byl bestseller. No jo, jenže ty paměti se vždycky prodává jenom, když tam jako reálně jakoby mluvíš o těch lidech, který by nebyli nadšený, že tam jako jsou, že jo, v těch pamětích zmíněný. IKEA i všechny lidi, se kterýma jsem fetoval. Co je najít ten klíč? A nebo ještě i tamhle. Já se říkou, že ale mají kurevský range. Jak se má Radován? Nemám tušení, podle mě absolutně skvěle. Já jsem stay hidden, bratře. Čau Vojto, teď mě tak napadlo, jak ses vyrovnal s velkým úbytkem vlasů. Začínám mít kouty a chytám z toho depresi sač. To je jednoduše. Nikdy mi vlasy neubejvaly. To, co tady, to, co vidíš, je to, co mám. God is with me! Tady někde bude tajný klíč.
Pracuju sám. Klíč, výborně, let's fucking go, baby. This should get me into the inner garrison. Na záhra koupit za levno. Záleží, co považuješ za levno, protože pro každého člověka to bude trošku jinačí numero. Wasif's room. It is surprisingly bare for a man of his rank. This is an elaborate shrine. Kámo, jsi vyloženě má kopii, stojí přímo před tebou a rozhodne se radši, že po tobě hodí kámen. Stand straight and eyes front. The warlord is arriving and will tolerate no disorder. Tyba, musím vylíst na vysoký místo, se říznout ho hezky z vrchu. Yeah. Tyba, Verene, to fakt nechci, no. To je nejhorší věc, tyba. Na údržbu, na všechno. I pane strážný, sakusovník, dík za 14, Virxík za gifty, sama děkuju. Godé, dík za 3,11, Virxík za 50. The hilt is still a bit tight. Let us see if the edge is better. Whoever bears arms against us is not one of us. You chose the wrong side, my friend. Judgment belongs to Allah, not you. Proč zabil zrovna tohohle ten rasista zasranej? Sticking. Make the blood grooves deeper. Taky se mu lepí. Jeho modrá kápě. Jaj, oni ještě zaútočí. Já to celý prošel krásně stealth a on se tady nechá málem zabít, tak je to debil. Tak tohle to si užiju. Zabagoval jsem Animus. Ještě zařval. Balanced build. On si zařval jak Willem Dafoe v majáku. Hark! Damn ye, Winslow. We should free the others. Then you can lead your men outside. I will deal with Wasif. Outside? Don't be foolish. This is the perfect beginning. We are going to pull this place down. Nech tě Neptun sklátí, Winslowe. Ta grafika je fakt PS4. No, no, tak když mají furt všichni PS4 ještě, že jo. Oni se pak můžou vymlouvat, že to nebudou dělat jenom na pětku, protože lidi furt nemají koupenou, protože jim přijde 11 000 hodně za konzoli. Kurva, hlavní strážce má u sebe klíč. Dobré, chcete-li odemknout dveře, najděte klíč, super, ale já jako si mám zavolat ptáka a pták mi nefunguje. Už zase. Myslíš, že bude PlayStation 6? Co je za otázku, Jakube? Můžeš mi jako reálně vysvětlit, jakým myšlenkovým pochodem se dostal na tuto otázku? Ty kožešině vedro jako prase. Co mám dělat, když nerozumím ženám? To nikdo. To je jedna z krás života. Je to vždycky tajemství. Hail the
Můžu akorát semhle, tak hovnu. Pane Domano Kutas, dík ze 7 měsíců. Pan Chleba, dík ze 9. Teď odsud jsem přišel. Už se ukazuje ty čepele támhle. Jo, tady přijímám ty dveře, ale hlavní stráž se tady někde je. Pane Páťa, dík za Killebr, děkuju ti moc, bratře. To tvoje šťavnaté dono, vítej v dnešním spinu. Máme tady 20 kódů na večeři gratis, plus nějaký Elden Ring. Tady ta cena záleží na tom, kolik her chceš na PS5 hrát. Chlapu, mně 11 000 přijde hodně, protože bych si na PS5 zahrál tak 4 až 6 her. No a tomu rozumím, no a tak jako ty vole, budeš mít ještě tak minimálně 3-4 roky tu konzoli, takže těch jako podle mě těch her bude víc, že jo. Gametry, děkuji ti za 21. There is the warden. Hold on, die! No pošle! Nevolej! To je vyprcál. Vůbec ten vtip je, že to je sterak, ne? Stej. Tak to je v píči. Kolik jich je? Gáčové, mám jít do e-game store a koupit si elektrický meš, nebo co po mě chcete? Vzal jsem si sborkou, a ona mi dala týden zobrazena, tak jsem ji vyprovokoval, páč měla ženu time a sama si mě odebrala, to je jak když se koš sám vynese. You godless heretic! You're all going to die here! Not before you! I'll go! Tady jsme skončili. Tak, klíč je můj. Key to the cells. Now to Paule není za 79. Psal jsem si s Borkou a ona mi dala týden zobrazeno, tak se mi vyprovokoval, páčnila ženy time a sama si mě odebrala. To je jako když se kouš vynese sám. Když je holka 7 dní ignorovala, ty si ji furt psal, tak já mám pocit, že... Jo, je asi jako nejlepší outcome, že už nejste v kontaktu. Jak opuste konflikt, vypadám se jako, že jsem konfliktní člověk. Tyhle s tím odepisováním, neodepisováním, je to strašně jednoduchý, jo. To prostě si můžeš vymlouvat na tisíc různých věcí, ale prostě ultimátně. Lidi, kteří ti přijdou jako důležitý, se kterýma chceš trávit čas a podobně, s těma prostě komunikovat budeš. Ty si na tebe čas najdou a bude to fungovat vzájemně. Jo? V případě, že ty někomu neodepisuješ, hele, ty vole, tak je ti pravděpodobně uprdele, vole, a on jako by, pokud má aspoň nějakou sebeúctu, tak za tobou nebude konstantně, vole, dolejzat, že jo? To jako... A v momentě, ty někomu píšeš a tohle z toho a ty vole říkáš si, kurva, on neodepisuje, nebo vole furt vysíš na tom, jestli jako s tebou bude chtít komunikovat, bude s tebou chtít někam jít a podobně. Reálně, když vidíš, že tam ta snaha na druhé straně není, je mnohem lepší říct, hele, dobrý, rozumím tomu, vole, tak já si tady někde nechám, vole, a prostě jdu se soustředit na někoho jinačího. Zbytečně prostě to... Jasně, někdy je na píču, když to lidi jako akorát kretensky jako ty vole protahujou, že třeba řeknou ty vole, že jo, tak jako tady ty vole půjdeme, nebo tady lec jako ty vole dáme nějaký kol, a pak nikdy ty vole to neudělají. Pak vždycky ty vole do toho něco vleze, vole vždycky nemají čas, vždycky vole to musí přesouvat a podobně, jo. Místo toho, aby kurva normálně napsali,
Hele, vole, prostě jako víš co, já si myslím, že jako ty vole trávení času s tebou stojí za hovno, že jo? Už jíždy nám. Ale jako je jednoduchý rčení, Nikdo na světě není zaneprázdněnější, než člověk, co se s tebou nechce bavit. To je doslova, vole, hele, zavolám ti pozdějiš, teď musím zavřít ledničku. Ali, let's go. Your men are free. Now I must find Wasif. There's a signal fire just above here. Once lit, it will raise an alarm throughout the garrison. The guards will come to us. And I will find a way into his room while he is alone. All right. I will light the fire. Do not forget our agreement. I have not forgotten. Rozsvít lucernu, abys přilákal Wasifovi elitní stráže. Let's go. Můžu nějak vyhrát hru, i když nepůjdu do točky. Jakube, já tomu rozumím, ale ještě jeden tvůj retardovaný dotaz a dám ti chvilku chládek. Aha, Vojtas, konečně chápu, proč všichni okolo mě mají tolik práce. Oh. Oni jsou tak zaneprázdnění. To jsou workoholici všichni okolo tebe najednou, viď? Tak, zatímco oni se řežou, já to jdu oběhnout. To je spoura v Leopoldově 1991. Ta druhá věc je na to přijít, jestli vůbec ten člověk nenapíše sám od sebe tobě. Jo, jasný, ale to je, ty vole, to je takový prostě... Ale teda měl jsem jako třeba případ, kde prostě... Určitě jako platí tady to pravidlo, že ty vole, když ty si jako třeba vyčítáš, že hele, tak možná ty vole jako moc nekomunikuju s lidma, nebo třeba moc jako třeba, moc často jako nezavolám tadyhle s tomu a tadyhle s tomu, jo, že třeba, nevím vole, nevolám asi dostatečně často mámě vole, ale pak přijde ta druhá část, když řekneš, ty vole, ale ona vlastně nezavolá ani mě, a.k.a. vlastně jako ty vole si nemáte navzájem co vyčítat, ale... Optimálně, pokud jako ty vole, ty chceš jako se někam posunout a něco kurva udělat, tak je... Někdo to musí iniciovat, někdo ty vole musí jako tu snahu ty vole projevit a pak teprve uvidíš, jo. Jakej, u některých lidí, a to jsem měli jako s kámošem, ty zjistíš, že oni se s tebou velice rádi bavěj, jenom se strašně bojej ty vole vlastně jako tě kontaktovat, že by tě mohli otravovat, nebo že si myslej, že jsi mnohem zaneprázdnější, nebo že ti vlastně jako nemají co nabídnout. A já říkám, tak jsi debil, vole. Normálně, vole, když něco chceš, ty vole, jako prostě, tak zavolej, nebo když myslíš, že ty vole je čas, ty vole, někam vyrazit, tak prostě zavolej. Podíváme se na to, ty vole. A to nemusí být o tom, že jestli to je real nebo není real, nepřátelství nebo nepřátelství, to je fakt opravdu ty vole, to může být čistě o sebevědomí nebo, tady, nebo o overthinkingu toho člověka na druhé straně, nebo tvým vlastním. Jakmile začneš overthinkovat, místo toho, abys dvíhnul telefon a prostě někomu zavolal, s kým chceš mluvit, chceš říkat, ty vole, teď ty určitě něco má, teď ho nebudu rušit, vole, už jsme se dlouho neviděli, nebo už jsme dlouho spolu nemluvili, tak určitě teď jako už to bude divný, vole. Jakmile začneš tady jestli všechny, jakmile chceš domýšlet tyhle píčoviny v jakýmkoliv mezilidským stavu nebo komunikaci, vždycky to bude víc prostě k vyšším, horším a horším nerealistickým představám a scénářům, co si budeš dělat v hlavě. Než aby si do prdele jenom si s ním promluvil a on ti řekne něco a ty najednou se to všechno rozpadne a ty řekne aaaaaa.
On to bylo takhle jednoduchý celou dobu. Najdi a zavraždí Vasífa. Be silent! Take this down quickly. The Syndic Ali and his rebels have attacked the garrison. Request reinforcements. Seal the letter. When the door is breached, find a way through and deliver it to the Khalifa. On your life! Yes, Saeed. Composed and silent, even when trapped. Belmer de Khwar indeed. Bitch! Taken from an eagle who fell out of the sky. A symbol of freedom. A word you did not use often. And never will again. Oh. So this is freedom. Yet, I do not see any way out. Dneska jsem měl den na pizzu, tak si náladu trochu zlepším tou prdelkou. Hail to the king, baby. We will have to fight our way out. Our revolution begins now! With me! Naše revoluce! Kolik jich sem naběhlo, kreténu? Zví, že sami sekají ve dveřích, nebo co jako dělaj? Značně se pro... Já nemůžu sekat, protože tady jsou všude moji homeboyové. Přízraky v Benátkách jsem už viděl, já jsem na nich byl netka jak šli do kin. Což bylo tak 3 týdny zpátky, podle mě. Max není kultík za 11, volí se tík za 15 měsíců, děkuju ti. A Chess No Checkers, děkuju ti. Za 1000 korun českých. Dneska jsem měl na piču den, tak si náladu zlepším touhle prdelkou. Nice, děkuju moc, bratře, za 1000 korun. I hope you train your men better than the warrior trained his. Can you not see for yourself? Nevolej posily, sráči. Počkej, já můžu healovat svoje homies. Heal a homie. Oh, we made it. That was close. Not close. Inevitable. Oh, hezká hláška, bratře, ale jako do prdele, ty vole, těch frajerů je fakt hodně ještě. Přiblížíme k finále.
Co já jsem to chtěl za abilitu? Poslední šance, jo, když mě odhalej, tak mám ještě možnost pravým udělat nějakou sekačku nebo hodit kůlu. Kurva drát! Oni udělali horší házení nožů než v Unity. Teda lepší běhu, co nechápu. Já se nechci zvlíkat! Let's go out the same way we came in. Focus, Bassin. To je taková sračka, tenhle charakter. Maladoon means lepsi gen cold, not for abnormal use. Stupid. Budeš nějak rýfán? Já se nemůžu slíkače. Já, ona už je zima, jak už je podzim a já teď, když bych se svíknul, tak bych riskoval to, že se nachladím, boys. Takže už to bohužel, já už to nemůžu dělat. Nedá se nic dělat. Če, donaty vám nezaplatí. This is a good day. I will meet you at the bureau. Our fight begins. We will have teď bude mít proslov. God is great. Úžasný. Anele, bratři, Anele! To je moje klasická výmluva před sexem, sorry zlato, nebudu se svlíkat, se nachladím. Kámo, mě absolutně nejvíc vždycky sralo. Já, zima jde vždycky od nohou a já dicinky, prostě, speciálně v tady z těch pozdních a zimních měsících, když je mi zima na nohy, já jsem svlečený, tak prostě a jednoduše, mi to není příjemný, jo, takže prostě to pak jako tak říkám, ty vole, buď jako prostě deka, anebo... Če, mít prostě ponožky během sexu je nejvíc asexuální věc vizuálně, ale pocitově to je prostě paráda. Pro holku i podle mě i pro holku doslova. Jakoby prostě neužiju si mrdání, když mi zebou nohy. Dobrý večer, Vojta z Agrlov. Prostě si stoupni do koupelny, kde máš vyhřívanou podlahu, to jako mít sex ve stoje. Stačí jedna noc a máš z toho následný život. Myslíš si, že ti cukr pomůže, ale nejsi mraveneček, i když máš černý zadeček, tak jako tak musíš do války. Tvoje v pivnici. Sex s punčokama je max rajcovní věc, ještě lepší jsou podkolenky. Já souhlasím, ale ne na mě. Donik taxe punč dupodivat na mjusku hrůd kej zaludovi. Kudy vás tady dovnitř? 30% tepla odchází hlavou, doporučil bych spíš ponožku. Teda ponožku, spíš čepici. To mám jako mý kulicha. Chat, what the fuck? Vem si svoje combat shoes a budeš jak kocour v botách. And here he is. Go softly, come softly, so the cat doesn't. Come softly. No, když to bude v seklích, tak asi jej. You have honored your word. Wasif lies dead and all who hear of it, hear of me. Přesně, cirkulace prostě krve v penisu by měla být priorita. He was a brave man. Already they tell his story throughout Baghdad.
He will free more by his death than he did in life. Freedom has a price. The only question is whether we will pay it. Beshi was proud to. I have much to do. Ty vole, má jaký černý linky na očích, tady jsou všichni super gay. Čem, měli bychom normalizovat to, že chlapi budou mít linky očí. Kdo je se mnou? Nothing will stop his rebellion now. Maybe nothing should. The things he says. At the garrison, we saw Wasif arguing with Governor Muhammad ibn Tahir. Muhammad? That is odd. I will keep eyes on him. Musíš mít ty greby ponožky, co dávají v blázinci. Co? Jo, ty Gripsocks, já už vím. Easy, Basim, I am here. Basim, the Mahal. I cannot keep them waiting. Are they aware, your companions, that their hunter Chad, nikdo, prosím vás, nečtěte tu zprávu, kterou právě napsal strýček Fido. Vyloženě nedělejte si to, prostě si nekurvěte víkend a nečtěte si to. Now it stalks me when I slay those I hunt. The ones from the palace, in the masks. Four are dead at my hand. The last. The head of the snake will join them soon. Why slit its throat when you could loosen its tongue? What? Why would I? The jinni only struck in sleep. It never dogged you by the day until you reached into that chest. The masked ones prize what lay within. The ancient object that woke at your touch. They may hold more answers living than dead. I hunt my enemies. I do not break bread with them. I took an oath, Nihal. How can you hunt when you are hounded? If you could walk the dark unburdened, you could better serve the light. I stay my blade from the flesh of the innocent, not from the order of the ancients. If you will not ask your foes, then at least ask your friends what slept in that chest, and why they sought it. My companions wait for me at the Harbiya Bureau. Clear your mind, Basim. Clear your mind. Focus on the task before you. Přesně tak. A můj task je, že už se dostáváme k vnitřnímu kruhu sasových bastardů. No jo, vidíš to? Já už se nikdy nechci s nikým seznámit, když se občas dozvím, co jsou ty lidi v soukromí schopní udělat. Naopak, já se chci s někým seznámit, protože pak ještě zjistíš, co jsou schopní v soukromí udělat. Ohoho, this is where the fun begins. Čet, hele, pro mě, já jsem reálně zjistil, že pro mě má život stále smysl, protože jsem ještě furt nenašel tu holku, co mi dá ten prst do zadku, chápete se? Jakoby furt prostě můžeš ještě objevovat. To je stejně jako z kuchyní, to je prostě jako z gastronomii. Jsou jako dík za 80, díky bratře. Čest, no checker, dík za 700, dvakrát. Ne, tu už mám 11 let, dobré jo, chat. Vojtas, já mít tvoje miliony, jak si platím top host, který mi do prdele strčej i hlavu. Na to, hele, na hlavu v prdeli mám vás, boys. You took your time. Víte, že dle lóru je lízání prdele starší než první dokumentovaný orální sex. Takže je to tradice! Nothing a little adventure won't fix. What news? Ali thinks the time is right to attack the palace. The Oyun are distracted and the people divided.
Divided how? Some are claiming the new Khalifa stole the throne from Abu Abdullah, son of Al-Mutabakkil. What do you know of him? Little. He was there at the palace, the night his father... The night I reached into that chest. Master, have we learned anything more about the object within? Why do you ask? It seems a shame we know so little about something the Order prized so much. Should we not seek to know our enemies better, the better to defeat them? Marhaban, Basim. Have I interrupted? No. We must turn to the task at hand. Of course, Abu Abdullah. Rebecca tells me you have met his mother, Qabiha. I did. I think she could be first among our foes. She, or Arib the poet, or Muhammad the governor. All three had ties to our enemies. Muhammad ibn Tahir. His cousins govern the land on which Alamut sits. Their protection is all that shields us from our enemies. I cut our enemies' legs beneath their master. Let me strike while their stumps are bloody. I will unmask them and learn their intent. Basim is right. We must act swiftly. Go to the Round City. Investigate all three, but take no further action. Report back to me atop the house of the previous hill. Co když budou všichni tři sas? Welcome, welcome! What is new? Take a look! Do píče, já si nemám ty kódy, teda žetony na odemčení. Dneska si nehrál League of Legends, to je dobře, cítím se skvěle díky tomu. Here's what I have. Ty tak drahý! Prorazí zbroj? Rozpustí oběti zabité vracím nožem? What the fuck? Seen enough?